Přednášky s odborníky, možnost nechat si změřit například krevní tlak nebo si natrénovat samovyšetření prsu. To přinesly Lovosické dny zdraví, konaly se v Centru kultury Lovoš a příchozím nabídli program zhruba na 3 hodiny. Po 2 letech, kdy jsme měli pauzu, kdy jsme se nemohli scházet a podobně, tak jako zase jsme se vrátili k dechu, k jídlu, ke cvičení, k pohybu. A jedná se hlavně o to, aby lidi neměli strach, aby prostě se zase vrátili do toho režimu, který jako měli předtím. Jo, takže jako je to o pohybu, o osteoporóze, prostě samozřejmě u nás jsou to ty problémy jako pohybový a podobně. A myslím si, jako, že lidi to velmi zajímá, i když nás nepřišlo tolik, jako chodívá pravidelně. Pořádající spolek Úsměv rovná se zdraví už ve své činnosti pokračuje naplno. Pro všechny, kteří mají zájem, pořádá například zdravotní cvičení, přednášky, zájezdy do divadla nebo výlety. Lidem ale pomáhá i jinak, zprostředkovává totiž psychologickou pomoc nebo jakoukoliv jinou, která je potřeba. Musím říct, že máme některé lidi, který jsme 2 roky neviděli, ale zatím to řešíme jako po telefonu, aby jsme věděli, jak s nima je, jak je a podobně. A když potřebují nějakou pomoc, tak se snažíme jako vyhovět, ale je to opravdu na tu psychiku, je to velmi náročný. Akor teďko s tou Ukrajinou, kdy je plná televize a zprávy, všechno je jenom o válce a ty lidi to prostě deprimuje. Tam opravdu je vidět, že jako toho psychologa bude muset oslovovat častěji.